Máme tu druhý závodní den, je neděle. Začínají i námé zase od začátku, to znamená Austrálii, protože Abu Dhabi nepovažují za závodní okruh a ten by měl zhořet v pekle. To znamená, že zase zpátky Austrálie. Taková zajímavost. Nastavil jsem dynamičtější změnu času, rychlejší. Je to pětinásobně rychlejší, tak jsem zvědav, jestli uvidíme nějakou zásadnější změnu. Ne během kvalifikace, ale během toho pětikolového závodu. Tak jsem zvědav. Austrálie, to jsem teďka jel v rámci 107%, tak sice v úplně jiném vozidle z úplně jiného roku než 2019, ale taky jsem byl ve Williamsu, takže technicky vzato je všechno naprosto v pořádku. Pane bože, co to bylo za blikance? To byl zajímavý stín. Okay. To je důležitá změna. Já jsem to jel totiž jak v té verzi 97. Aha. No tak ale to není dobrý. Začal jsem teda skvěle. To je jasný, že jsem poslední, jako jo, ale... Ale zase na druhou stranu, když si to... No, tak Jiřino, tak seš Robert Kubica, vole, normálně, co? Já bych to tak nějak nechtěl nic zveřejňovat, to, co tady předvádím. Že můj setup byla špatná volba. No jasně. Jo, já mám... Jiřina retired. Protože vidím, že tohle nemá cenu. Budu startovat poslední a je mi to úplně jedno. Správně, tady bych měl být a tady bych měl skončit. Nerozbil jsem to? Ne, dobrý. Inu, jako správný William jsem poslední. Jenom mě lehce děsí to, s jakou šajze kace jsem předvedl tu kvalifikaci teda, no, budu se muset v závodu dost zlepšit. Jakože hodně, hodně výrazně. Have fun out there today. Good luck. No, polip si prdel, Jeffe. Je někdo za... Počkat, cože? Jak za mnou někdo může být? Tím spíš Mercedes? A co ten Mercedes dělá? Možná je to Nefri. Možná. Zajímavé. Jo, je to Nefri. Já prostě to brzdím dopředu, protože... Trochu mě vyděsilo to, co se tam ukázalo, že se mi, že mi něco odletělo z auta, protože já jsem dál off. A jak uvidíme. No dík.
Škoda, že Williams má ten displej tak strašně daleko. Tak asi dobrý. Možná, jo, možná to byly nějaký ústřelky nebo odlet vší věc, nějaký věci na trati, jako nějaká cedule nebo tak, ale to mi přijde divný. Tady jsem vlastně ještě nebyl. Green flag, green flag. Ta Austrálie vypadá čoče jinak než facetu Korze. Dost bohatší na detaily, to každopádně. To se dá celkem pochopit, protože tohle je že oficiální věc. A ne vytvořená nějakým fanouškem. A taky je to verze z roku 2019, a ne, myslím, 96. I když ono je to celkem jedno, protože že ten okruh je furt stejný. Možná nějaký drobnosti, ale... Jo, za mnou žlutý vlajky, aha. Já jsem si říkal. DRS is now enabled and will be available to use when you are within 1 second of the car ahead in the DRS zone. Nefry, sakra. Když se ti potřeba přiblížit. Ale jak je možný, že William sakra stačí Mercedes? To není realistický. A vím, že mají stejný výkon. No, bylo, to byla právě ta pointa. Ha, ha, ha. Ha, ha. Sorry. Normálně bych na něj zablíkal, kdybych mohl. Jakože se mu omlouvám. Já se zpomalím. Aby pochopil, že za ním... No... No Jiřo, vole, tak si kokot. A teď jsem někoho ještě vymlel. Jo, aha, já odsud nemůžu... Tak já jsem mu dával takovou neuvěřitelnou přednost, až nakonec, ty vole, jsem si zmršil vlastní závod. Ne. Ne. Aha, no, tak moje pneumatiky jsou totálně v hajzlu. Musíme teďka nějak s kým způsobem schladit. A takovej dobrý souboj jsem měl, ale teďka dobře mi tak. Jasně, vole, top ten. Dobře mi tak, neměl jsem dělat takovouhle blbost, jako jsem udělal. Ještě furt jsou, člověče. Ono to teda fakt na tom displeji je hodně blbě vidět, ale... Williams má ten displej malý, musím mít někam jinam. Okay, gap ahead.
said is 24.5 seconds. Jo, jako provokace dobrý. Už to jde dolů pomalu. Tak víš co, když už nic jiného, tak zkusím to poslední kolo zajet nejrychlejší čas. To znamená, že teďka dám toto. Hej, ale to mě fakt teďka zbytočilo, jsem měl tak dobře a pak jsem si to tak neužitelně posral. Už to bylo tím, ne jak jsme jeli tu dlouhou levotočivou zatáčku kolem toho jezera, ale tím, co jsem tam převedl předtím. To byla chyba. Že jsem se tam, teďka nevím, sakra komu, Nefrimu myslím, že jsem se mu tam cpal úplně zbytečně. To byla ta chyba. Tak, zkusme nejrychlejší kolo. To moc nevypadá, protože mám 2/10 ztrátu. Nejrychlejší kolova. Green flag. Prosím. Teďka všichni čumí na mě. Ej. Jsem měl vypnout i spotřebu IRS, možná zapnul ho. Jej, devátej, vole. No shit. Je, ono se fakt čekalo jenom na mě. Hele, získal jsem 2 body. Já vím. No, já jsem vzal jedno z nejlepších kol, se koukám. No, ale... To, co jsem tam přivedl, bylo hodně stupidní a tragický.